Ahoj, posloucháte konopný podcast věnovaný pěstování a dalším zajímavostem ze světa konopí. Já se jmenuji Josef Krejčík a jako mistr Choza je publikuju knížky a články na tohle téma už od roku 2010. Přeju vám příjemný poslech. Vítejte u dalšího dílu konopného podcastu. Já jsem si udělal výlet do Ostravy na veletrh Konopex. Dneska je tady krásné počasí, ale trošku tady fouká vítr, tak jsme si tady s Lukášem Hurtem, který je šéfredaktor magazínu Konopí, konopný aktivista se zaměřením na léčebné využití konopí a lidská práva, no tak je to překladatel, který mimo jiné přiložil moji knížku Indoor pěstování do angličtiny, a taky je to šachista. My jsme si tady našli takový místečko, stojíme tady na stojáku, opravdu úzdi, jak dva uličníci, a děláme tady rozhovor pro vás, protože Lukáš je podle mě zajímavá osobnost konopné scény. Lukáši, vítej v podcastu za prvý a zapomněl jsem něco vyjmenovat, co ještě jsi? Děkuji za pozvání, Choze, a asi jsi vyjmenula všechno. Tak to jsem moc rád. Nejsi třeba doktor mezi tím nebo něco takového? Ne, já jsem původním vzděláním překladatel z angličtiny a ještě jsem studoval historii, takže ještě se zajímám o dějiny a vlastně dějiny konopí jsou taky mojí zálibou. Super, tak to mi přivádí hned, si mi nahrál na další otázku, a to je, jak jsi se k konopí vůbec dostal, nemyslím tím jako k časopisu konopí, ale celkově k té bylině, kdy jsi se o něm poprvé dozvěděl, kdy jsi ho třeba poprvé vyzkoušel. Tak já jsem vlastně poprvé hulil, jak se říká lidově, když mě bylo asi 16 let, a v té době jsme začínali s kamarádama ze školy, z Gimplu, experimentovat s různýma drogama, tedy hlavně s alkoholem. A k tomu se přimotala konopí a musím říct, že to bylo taky krušní nebo náročnější období, prostě když jsme byli trošku dobrodruzi a neposlouchali jsme rodiče, takže jsem měl potom s tím alkoholem docela velký problémy a nakonec jsem ve 20 letech zjistil, že vlastně ten alkohol užívat už jako nechci, ale za to mi jakoby vyhovalo mnohem víc to konopí, který prostě mělo lepší účinky skrz různý jako kocoviny nebo vlastně i to, jak se ten člověk chová potom, co to užije. Ale jako musím se na rovinu přiznat, že prostě těch prvních třeba 10 let, kdy jsem konopí užíval, tak to bylo prostě čistě jakoby rekreační pro odreagování a pro pobavení se s přáteli, aby se líp poslouchal hudba a tak dále. Ale musím říct, že jak jsem postupně zestárnul, teďka mě bude už za chvíli 40, tak se to hodně začalo přelívat do toho užívání spíš jako za účely léčebnými, kdy mi to prostě pomáhá na různý zdravotní problémy, se kterými se léčím vlastně legálně konopím oficiálně, který mám vlastně důsledku toho, že jsem si právě zničil ten žaludek a orgány trošku tím excesivním pitím vlastně v době puberty kolem maturity. A jak jsem zjistil, že to konopí prostě takhle pomáhá, tak jsem vlastně se začal zajímat o to, jak by mu pomáhat i dalším lidem. A zhruba před nějakým 12 lety jsem se tady seznámil s Rickem Simpsonem, což byla taková známá postava z Kanady, která vlastně léčila lidi silným extraktem s obsahem THC. A já jsem vlastně na vlastní oči viděl, jak to tady pomáhá prostě lidem se spoustou nemocí, které zdánlivě vypadaly, že léčit už ani nejdou. Takže jsem se o to začal zajímat víc a víc, a to mě vlastně dovedlo k psaní a překládání pro legalizaci, následně založení toho dalšího časopisu a vlastně až do dnešní situace. Takže kromě toho, co jsem vyjmenoval, tak jsi vlastně ještě konopný pacient. To jsem zapomněl úplně zmínit. Můžeš mi říct, jaká je tvoje diagnóza? Mám jakoby chronické bolesti spojené právě s tím stravováním, se zažíváním, vlastně se to jmenuje chronická gastritída, kdy trpím jednak nechutenstvím dlouhodobě a takovým tím stavem, kdy prostě se člověk jakoby cítí, jakože o to nadýmá, i když třeba k tomu nejsou žádný důvody, a potom vlastně nemůže pořádně konzumovat potravu, dělá se mu špatně, a to konopí na to pomáhá jednak, že mi pomáhá chutí k jídlu, potom to odbourá ty bolesti žaludeční. A vlastně musím říct, že ten klasický takový konopný extrakt, CBD olej a tady ty různý oleje, prostě kvalitní, tak pomáhají během řádu jako minut, kdy prostě z bolestí břicha, který na prášky na to třeba zabírají po hodině nebo tak, tak prostě ta úleva tam je prakticky okamžitá. Takže mám to jako zkoušený prostě dlouhodobě, a pak třeba při různých jakoby zdravotních stavech, kdy jsou náročnější prostě problémy, tak se dají užívat třeba i čípky, ty mám taky prostě zkoušený, ale to už teďka teda trošku oscilujeme mezi tím oficiálním pacientem a tím vlastně, co se člověk potom zkouší dělat i sám doma třeba. Jasně. No i tak je to dobrá zkušenost a myslím, že je to dobrý příklad praktický toho, jak to konopí může opravdu pomáhat přímo na konkrétní problém. Lukáši, my se vídáme na různých konferencích, samozřejmě spolupracujeme i v tom časopisu, už jsme se vlastně skontaktovali během vydávání časopisu Legalizace.
Jsi, já vím, že sleduješ vývoj vlastně toho konopný, té konopné atmosféry, řekněme, nejenom u nás, ale i po celém světě. Jsi příznivcem úplný legalizace konopí, anebo spíš souhlasí s nějakou regulací, nebo takzvanou depenalizací, tedy zrušení, nebo zmírnění trestů za užívání a pěstování konopí. Co je tobě, co je podle tebe jakoby nejlepší cesta, nebo co je podle tebe nejschudnější cesta? Tak to slovo legalizace má dneska už takový jako pejorativní význam kolikrát, kdy prostě si člověk pod tím představí, že to je povolení pro všechny, je to i pro děti a tak dále, takže já se snažím spíš používat ten termín regulace a dekriminalizace, což v podstatě znamená, že jednak vlastně si člověk bude moct konopí sám pro sebe pěstovat a zpracovávat ho, udělat si z něj prostě mastičku nebo si ho večer vykouřit, když se tak rozhodne, prostě na úrovni jako toho, že si dá doma pivo jedno, a bude moct určitý množství prostě přechovávat, a když s tím nebude nikoho jiného obtěžovat, tak prostě stát nebude za to perzekuovat. Ale zároveň si myslím, že důležitou součástí je i ten regulovaný trh, kdy prostě vzniknou licencované prodejny, které vznikly v mnoha státech Ameriky a v Kanadě a v dalších zemích, v Uruguayi. Tam to takhle ještě není, ale prostě v Americe to je ve více než 15 státech a ten regulovaný trh de facto funguje podobně jako trh s alkoholem, kdy jsou omezení prodeje 18 let a tak dále, že omezení v reklamě, a přináší to státu peníze do státní pokladny a ty peníze potom budou využívat na prevenci, kdy právě se mladým lidem vysvětluje, jak se ke konopí má přistupovat, a toto je prostě mnohem funkčnější přístup než ta současná prohibice a represe, která stát a člověka, prostě jednotlivce i celou společnost prostě stojí spoustu peněz a ty výsledky a efekty tam prostě u toho nejsou. To se stačí prostě podívat na to, co říkají odborníci jako Jindřich Vobořil, národní protidrogový koordinátor, nebo Viktor Mravčík a další prostě světově uznávaní vědci a kapacity, kteří se k tomuto vyjadřují a kteří to celý život studují. Prostě prohibice je obrovský selhání. Válka proti drogám nebo válka proti konopí nikdy nepřinesla ty očekávané výsledky, které měla mít, a trvá strašně dlouho a my jenom tady vidíme oběti a důsledky prostě negativní. Takže mě vždycky jenom fascinuje to, jak tady na ty vyjádření těch opravdových odborníků potom reagují lidi z policie a z justice třeba, kteří prostě svatou válku proti konopí vedou dál a nechtějí s tím přestat. A úroveň jejich argumentů prostě se nemůže nikdy rovnat s tím, co prostě říkají osobnosti, kteří se tomu věnují celý život profesně, a přesto reagují na třeba pana Vobořila tak, že řeknou, že to takhle prostě není a že ty statistiky z Ameriky jsou irrelevantní, přitom ty statistiky třeba o tom, jak probíhá užívání mládeže v těch státech, které legalizovali, jak funguje ta osvěta, ta prevence, tak jako ukazují úplně jednoznačně v tom, že mezi mládeží prostě užívání konopí buď to klesá, anebo zůstává stejné, zatímco u dospělých možná může i malinko stoupnout a stejně nestoupá nějak rapidně, takže tam prostě to strašení tím, že když bude legální konopí nebo regulované konopí dostupné, tak tady budou všichni jezdit zulení za volantem a všechny děti budou prostě pořád zkouření pod vlivem THC, tak to se prostě nikdy nestalo. A naopak ty efekty jsou prostě veskrze pozitivní. Takže a myslím si, že když se podíváme na Kanadu nebo na Ameriku, tak jsou to sice odlišné země, ale jako tak to kulturní prostředí je jako hodně podobné tomu tady u nás v civilizované Evropě. Takže není důvod si myslet, proč by to u nás mělo jako působit nějak jinak. Tím, že jsi zmínil nějaký snižování rizik a nějakou, můžeme to chápat i jako nějakou osvětu, ono se o tom hodně mluví, jo? A ty vlastně jako vydavatel nebo a šéfredaktor prostě časopisu Konopí, jak myslíš, že by mohl vypadat takový časopis, který by byl určený vysloveně mladistvím, který by měl vlastně mít tu ambici jako toho snižování rizik a té osvěty, jo? Protože dejme tomu, já samozřejmě nechápu konopí, jako někdo může mít přímou linku, třeba jako, že to může být něco jako alkohol, já to tak nevidím, nicméně určitý společný aspekty to má. A já si tak představím, jak by vypadal časopis, který by měl přinášet mladým lidem osvětu o alkoholu, prostě nedovedu si to úplně prostě dobře představit. Máš nějakou představu vlastně, jak by mohl vypadat časopis zaměřený právě na tu nejrizikovější skupinu, na tu mládež, na tu dospívající? Ty sám si vlastně zmínil, že jsi se s konopím setkal už prostě v období kolem maturity, kdy prostě většinou nejsme dospělí, a já za sebe musím říct, já jsem konopí poprvé užíval, až když mi bylo 18. Ne, že by to bylo nějaké úmyslné, ale prostě se to tak sešlo, že jsem se s ním sešel nebo potkal prostě v pozdější dobu, ale máš takovou představu, jak by mohl vypadat vlastně časopis, který by byl zaměřený na tuhle tu rizikovou skupinu?
tak vlastně v dnešní době už to asi ani nebude časopis, nebo to bude spíš nějaká online forma časopisu, nebo prostě nějaká kampaň, spíš by se dalo říct. A určitě by to měli tvořit lidi, kteří se tomu věnují, kteří mají vystudovaný tady ty obory prostě sociální práce, prostě prevence a nakládání prostě, nebo práce s lidmi, kteří užívají drogy a jsou ty rizikové skupiny, protože v každé populaci i mezi dětmi prostě se dají vytipovat ty rizikové skupiny. A hlavně tam je důležité to, že by se nemělo strašit zbytečně ty děti, protože to právě znám takhle i já, že jediná drogová prevence, kterou jsem zažil právě na tom Gimplu třeba nebo prostě v tom věku, tak byla taková, že přijde policista do třídy a říká vám takový ty základní klasický bludy nebo mýty o marihuaně, že to je vstupní brána do světa tvrdých drog, dáte si jenom marihuanu, budete na nožem na vlastní rodiče, nebo druhý den budete chtít užívat heroin, a prostě to jsou věci, které nejsou pravda. A ty mladí lidi si to dokážou velmi rychle zjistit, a ve chvíli, kdy jim takovéhle informace někdo podává, tak oni úplně ztrácejí respekt a nevěří té autoritě. A vlastně to potom vede k kontraproduktivnímu účinku, což je třeba typický příklad Revolution Train. Jo? To je totální nesmysl, který všichni odborníci kritizují, ale ten tady brázdí Českou republiku už dlouhé roky, i když to prostě kritizují, vydával k tomu negativní stanovisko ministerstvo školství, že prostě tady ta forma prevence, kdy máte vlak, který vám pouští videa, jak potom na těch drogách někde umíráte, a vlastně de facto ten strašení, který jednou přejede a zase odejde do jiné stanice, tak to vůbec nemá ten efekt. Má to být prostě konstantní práce s těma lidma, má to prostě fungovat na každém městě, na každé škole, a tu prevenci mají prostě dělat lidi, kteří tomu rozumějí, mají s tomu studovanou nějakou školu, odbornost, a ne prostě, když teďka bez urážky řeknu, městský policista nebo učitelka ze základní školy, která prostě logicky prostě nemůže mít v tomhle tom takový přehled, jako má člověk, který to prostě vystudoval a věnuje se tomu celý život. Takže to strašení je prostě smutný, že se děje, a určitě to nepomáhá ničemu. Zatímco když se prostě s těma dětma mluví normálně a říká se jim na rovinu, jak to je, kdy prostě by to člověk to THC neměl užívat prostě, dokud se ten mozek nevyvine do nějakých těch 18 nebo 21 let, tak jako ty mladí lidi to pochopí, ale pokud to budou chtít stejně zkusit, což prostě vždycky tam to procento bude, jo, a to takhle bylo vždycky prostě, když to se podívám na své okolí, tak prostě byla banda ve třídě, kdy 30 lidí, prostě 10 byli huliči, 10 byli alkoholici, a 10 byli, jako když to řeknu, ti, co se učili a studovali a neužívali nic. Jo, takže si myslím, že takhle to se zase tak až tak nemění, když teďka samozřejmě jsou větší problém ty online hry a mobily. Takže lidi ty drogy mladí užívají čím dál tím méně, ale prostě pracovat s nima tak, že jim prostě řekneme, když už to teda chcete užívat, tak co se může stát, pokud to užijete takhle, co máte udělat, když vám bude prostě špatně, jo, že nemusíte se bát zavolat svým rodičům, nemusíte se bát zavolat třeba svým učitelovi, protože ve chvíli, kdy máte ten strach a teďka se někdo, váš kamarád předávkuje, že se dá hodně THC prostě a udělá se mu špatně, tak když máte strach se zavolat svým rodičům nebo svým učiteli nebo někomu blízkému, tak to může dopadnout mnohem hůř, než když víte, že se máte na koho obrátit. Takže já třeba vím, že moji rodiče s konopím žádné zkušenosti neměli, takže jsme se o tom vlastně nikdy v životě nebavili. Ale já vím, že prostě moje děti, jim řeknu prostě, co to dělá, jak to funguje, a když jim řeknu, prostě neskoušej, že to ideálně prostě do tohohle věku, ale když to chcete zkusit, tak prostě to udělejte tak, abyste to dělali bezpečně, a kdykoliv mě prostě zavolejte, abyste věděli, že vám pomůžu, protože jako takhle by to mělo vypadat. Jasně. Pojď, Lukáši, o kousek vejš, tady sice je hezky, ale v tom stínu už je fakt zima. Já doufám, že se nám nezhorší nějak výrazně zvuk, ale občas tady foukne, tak doufám, že to bude v pohodě. S tou osvětou je to samozřejmě složitý směrem k těm mladistvým, protože těžko je budeme nutit kupovat si nějaký časopis. A ano, souhlasím s tím, že ta osvěta by měla vlastně jít jednak z rodin a jednak i z nějakého školního prostředí, ale asi to je opravdu lepší dělat, měli by to dělat lidi, kteří tomu rozumí. S tím já plně souhlasím. Takový ty besedy s lidma, kteří skončili na těch drogách, jsou určitě něčím přínosný, ale nemyslím si, že to je vzorec, jak dopadne každý, kdo prostě si dá jonta. Tak to prostě není, vím to já, víš to ty a ví to všichni, co se tím trošičku zabývají, ale bohužel ta realita je taková, že na těch besídkách se opravdu člověk často dozví, zpamatuju si to sám ze svých zkušeností, že asi je to cesta vysloveně na šikmou plochu. No, zajímá mě, protože myslím, že v tomhle tom máš dobrý přehled, na kterém místě v takovém pomyslném žebříčku liberálního přístupu ke konopí se podle tebe pohybuje ČR, protože jsou státy, které jsou na tom třeba líp, ale zase jenom v některých ohledech, a jsou státy, které jsou na tom mnohem hůř a nejsou daleko od nás. Jo?
jak by si tak, kdybychom měli 10 pozic, kde by si viděl jako Českou republiku směrem k tomu liberálnímu, jakože jednička je nejliberálnější, desítka je hodně špatně na tom. No tak desítku, to si myslím, že máme hnedka za rohem, to je třeba Slovensko, kde ty zákony jsou strašní a je tady třeba vidět ta organizace Free Pepo, která tady na Konopexu je, tak vlastně pro ně přijet do Čech je něco jako přijet do ráje, co se týče konopí, protože prostě u nás ty zákony jsou úplně jinak než na Slovensku, kde jsou drakonický a dá se říct jako středověký, kdy prostě za pár gramů jsou schopni zavírat lidi na 15 do vězení. Takže ono je to tak prostě jako optikou se na to člověk dívá. Když se budeme srovnávat plácnu třeba s Coloradem, který legalizovalo jako první v Americe, tak samozřejmě jsme mnohem represivnější a méně liberální, ale ve srovnání se Slovenskem jsme zase absolutně liberální. A co se týče jako nějaký tady celoevropské situace, tak Česká republika byla vždycky dávaná jako za příklad těch hodně liberálních zemí, protože tady funguje od toho roku 2010 nějaký to malý, menší než malý množství a u držení konopí a jiných drog a třeba to pěstování do 5 kytek je přestupek. Takže vlastně v tomhle ohledu jsme liberální hodně, to bych řekl třeba 3, 4 z 10, když beru nejvíc, že jakoby absolutní ta regulace, prostě povolení prostě třeba jako v tom Coloradu nebo v Kanadě. Ale zároveň pak to jsou takový ty kličky v zákonech a ten vlastně konkrétní přístup těch konkrétních policistů a soudců, kdy někde ve městě, ve větším městě třeba policisti, když objeví někde kytky u někoho, tak řeknou, radši to spalte a jdou pryč. A nebo soudce řekne, prostě dávám tady nějaký mimosoudní trest, dostanete pokutu a nebudeme to řešit jako nějakým soudem. Aha. Ale pak přijedete prostě 50 km tady například do Ostravy nebo okolí, kde jsou schopni vás prostě odsoudit za to, že vydáváte časopis o konopí, co se stalo tady mýmu kolegovi Robertovi Beverkovi, že, který vydával tady 10 let magazín Legalizace, nikdy vlastně mu neřekli, že by to byl nějaký problém a teďka najednou proběhl během 2 let soud, kdy on byl odsouzen pravomocně a musí zaplatit 250 000 Kč pokutu a vlastně on nic konkrétního nedělal, kromě toho, že vydával časopis o konopí, takže to je úplně absurdní situace a z tohle pohledu bych řekl, že jsme na tom pomalu jak to Slovensko, takže ono záleží, jak se to člověk kouká a bohužel to je region od regionu, kraj od kraje, ale rozhodně platí to tak, že všeobecně a mezinárodně jsme vnímáni jako jedna z těch nejvíc liberálních zemí s přístupem ke konopí, jak v Evropě, tak i po celém světě. Kdo by chtěl slyšet rozhovor s Robertem Veverkou, vlastně šéfredaktorem a vydavatelem magazínu Legalizace, který vlastně byl odsouzen za šíření toxikománie, tak stačí si prohlídnout starší díly konopného podcastu a dělali jsme spolu rozhovor někde kolem 10. dílu, teďka přesně nevím, ale najdete to poměrně snadno. Když jsme narazili na legalizaci, vlastně konopí začalo nějakým způsobem po legalizaci, nebo mají nějakou stejnou historii, jak to začalo vlastně vydávání magazínu konopí? Tak vlastně já jsem do legalizace, do magazínu Legalizace začal psát už někdy před 10 lety, to bude teďka možná, nebo 8, 9, 10 let. A postupně jsem tam, se, jako mým hlavním tématem bylo čím dál tím víc ta léčba konopná. Jo? Takže my jsme vlastně se tam tomu věnovali nějakých, teďka přesně nevím, prostě na 6 až třeba 12 stranách. Ale postupně jsme si s Robertem začali jako říkat, že tomu té léčbě konopím by si myslím měli věnovat jako víc, protože magazín Legalizace se věnoval i psychedelikám, takže tam byl jako i prostor pro jiné drogy, byla tam jako hodně kultura, takže prostě na tu léčbu konopnou nezbývalo tolik místa, tak jsme usoudili někde v roce 2018, že založíme vlastně ještě jeden magazín, který se bude jmenovat Konopí a který bude zaměřený primárně na tu léčebnu, na ty léčební aspekty. A takhle to vlastně vzniklo, takže magazín Konopí vzniknul před 5 lety v době, kdy ještě Legalizace klasicky vycházela. Dneska to je tak, že ta legalizace už jakoby má dlouhodobou pauzu právě kvůli tomu soudu a vlastně vychází jenom konopí a my se v tom konopí teda snažíme jako respektovat to, co ten soud vlastně vyřkl nad Robertem, i když s tím jako bytostně nesouhlasíme a jsme takhle předběžně opatrní, ale de facto jako jsme v podobné situaci, kdykoliv si může někdo vymyslet, že tady šíříme toxikomány a vlastně zautočit i na nás, takže je to taková jako schizofrenní situace a není to úplně příjemný. Pro koho je magazín Konopí primárně určený? No, primárně nás jsou pacienti, kteří se konopím léčí nebo chtějí léčit a to jsou jakoby všechny věkové skupiny. Jinak bych řekl, že to jsou hodně i ty lékaři, kteří konopí předepisují, různý věci, kteří s ním pracují, což jako nejsou to tisíce a tisíce lidí v Čechách, ale stovky to budou. A snažíme se právě proto nějak oscilovat mezi tím, aby jsme měli jakoby články odborný, které jsou právě určený prostě těm zdravotním pracovníkům ve zdravotnictví třeba, ale zároveň máme prostě příběhy pacientů, kde právě i těm lékařům ukazujeme, že ty lidi se můžou tím konopím léčit třeba i doma a pořád je to léčba a není to žádný toxikomanický zneužívání nějakých drog. A takže vlastně tím cílem je prostě propojovat ty odborníky s těmi lajky
aby prostě viděli, že, ten, že to konopí je jakoby jedna rostlina a že když chceme nějak jako jí posunout dál, tak je dobrý prostě spolupracovat. A že právě u toho konopí obzvlášť prostě je důležitý při té léčbě, aby prostě ty doktoři se s těma lidmi o tom bavili, aby prostě tu léčbu individualizovali, aby to bylo personalizované, protože na každý to může působit jako vyloženě hodně jinak. A to se samozřejmě týká i té rekreačního užívání. Jasně. Kde se dá magazín konopí koupit? Je to online nebo je to v tištěné podobě? Dá se to koupit v trafice nebo musí jít do nějakého speciálního obchodu? Jsme v nějakých 2500 trafikách po celé republice, takže je dobrý, když chcete koupit v trafice, tak se podívat na seznam na našem webu www.magazin-konopi.cz, kde jsou seznamy trafik, abyste nebloudili zbytečně, protože těch trafik je v Čechách samozřejmě mnohem víc. A ideální formou je buď to elektronicky, kde máme starší čísla, celý archiv, nebo i předplatný se dá koupit poměrně výhodně, anebo tištěné předplatné, kde máme ze spoustou dárků různých bonusů, které se dá objednat na webu společnosti Send. Mm-hmm. A kolik to stojí? Teďka jsme trošku zražovali, protože ty ceny těch papírů a těch všech vstupů vlastně šly v posledních 2 letech úplně extrémně nahoru, takže teďka magazín stojí 89 korun. A když se ho koupím s předplatným, ušetřím něco, nebo? Je tam menší ušetření, ale hlavní výhoda v tom předplatným je to, že vám to za prvé chodí domů a za druhý vlastně garantujeme každým čísle nějaký bonusový dáreček prostě pro předplatitele, takže dáváme tam třeba nějaký CBD od Rudy semínka, nebo CBD vzorky konopí, nebo kosmetický gel a čaj vzorek, takže když předplatitel prostě si vybere předplatný, tak mu to chodí domů, nemusí nikam, nemusí to nikde hledat a zároveň dostává dárky a pár korun taky ušetří. Super. A co se všechno lidi v tom magazínu dočtou? Tak říkal jsi, jestli jste zaměřen především na léčbu, ale je to čistě o té léčbě, nebo se tam dočtou lidi třeba i právě něco o nějakých akcích, které se konají? Tak určitě tam jsou různé reportáže vlastně z konferencí, které průběžně objíždíme, nebo teďka tam příštím čísle, který vychází v květnu, 15. května, tak bude velká reportáž z největší, nebo teďka v současnosti největší působící český pěstírny léčebného konopí v Lagom Farmatech, kde jsem byl před pár týdny. A tohleto se snažíme tím takhle ten obsah jako oživovat, ale jinak základ to tvoří prostě rozhovory s různými osobnostmi, kde se snažíme to prokládat jakoby od lékařů přes vědce, přes hudebníky, různý aktivisty, prostě různý taký pelmel, lidi, co se věnují technickému konopí, v posledních číslech se věnujeme čím dál tím víc i tomu technickému konopí, prostě využití ve stavebnictví, různě, na co se dají využívat konopné materiály ekologicky, věnujeme se konopnímu semínku jako superpotravině, máme tam i rubriku o pěstování, kde představujeme nějaký léčebný odrůdy, CBG třeba, cannabigerol nebo CBD, máme i pěstební články vlastně o tom, jak se vypěstovat legálně nějaký to konopí doma, když se člověk ho chce prostě pak nějak zpracovat jako jakoukoliv jinou bylinku. A pak tam jsou ty pacientské rozhovory, nejnovější výzkumy tam zveřejňujeme a tak dále, tak dále. Připomenu posluchačům, že některé věci, o kterých si tady povídáme, najdete taky v článku, který vzniká ke každému dílu konopného podcastu. Ten článek najdete na www.pistovat.cz v sekci články. A já se tě zeptám, Lukáš, jak vidíš budoucnost vlastně magazínu konopí? Já vím, že samozřejmě ty náklady na ten tisk neustále rostou, není to jednoduché udržet to tištěné médium jako v provozu, ale zároveň si myslím, že nějakým způsobem funguje váš web dobře, myslím, že i tam člověk najde spoustu zajímavých článků, můžu doporučit posluchačům opravdu stránky magazínu Konopí navštívit a je tam spousta informací, které se dozvíte i bez toho, aniž byste si v podstatě museli magazín koupit. Nicméně, jak to vidíte do budoucna? Vy momentálně vycházíte jednou za 2 měsíce, jestli se nepletu, kolik má dneska takový časopis stránek vlastně? Ten časopis má jakoby rekordní počet stránek kolem 100 nebo 104 stran. Začínali jsme úplně, když jsme začínali, tak to mělo 68. Takže jako v tomhle tom je to jako celkem dobrý, ale jakoby vidíme, že ty tištěné média celkově jako upadají, takže se snažíme pracovat na tom webu a ideálně bychom prostě udělali lepší web, který bude mít různý jako ty takový ty jako aplikace, prostě různý prostě možnosti pro třeba i placený uživatele, protože potřebujeme prostě ten nějaký příjem mít větší i z toho onlineu, kam to všechno dneska směřuje. A ten tištěný časopis se asi nevyhnutelně stává čím dál tím s takovým jako do sbírky věc prostě pro třeba starší lidi, kteří rádi něco drží v ruce, ale
ty mladší generace rozhodně směřují čím dál tím do toho online světa, takže tam se snažíme jako ubírat i my. Zatím to máme tak, že na tom webu vlastně všechny články z magazínu publikujeme kompletně taky celý, ale bohužel prostě ta ekonomická situace nás bude asi tlačit k tomu, že prostě do budoucna na tom webu ty články budou spoplatněný. Buď to ve formě toho, že když si předplatíte tištěný magazín, tak budete mít zadarmo přístup na ten web, anebo si je budete moc kupovat nějak zvlášť, jo, co se ještě musím projít tou. A musí to být samozřejmě spojený s jakoby, aktualizací toho webu, aby byl přívětivý prostě po 21. století, což v dnešní době taky nejsou zrovna malé investice, takže je to taková jako celková strategie, jak to udělat, ale rozhodně ten češtěný časopis nechcem zavrhnout, protože prostě jednak do toho můžeme dávat ty dárečky konopný a ty dárečky jsou vždycky prostě české firmy, české produkty, takže tím podporujeme vlastně tady české konopářství. A druhá prostě víme, že jsou tady lidi, kteří to rádi drží v ruce a na tady těch akcích jako je Konopex nebo Kanafest v Praze a další prostě co objíždíme, tak nám vždycky sem prostě chodí za náma starší lidi a strašně nám děkují za to, že ten magazín děláme, takže to mi jako je taková ta satisfakce. No. Rozhodně to jako, když jsme to dělali jen pro peníze, tak asi už dávno děláme něco jiného. Lukáš, jedna z posledních otázek. Bude v Čechách brzo legalizace, nebo myslíš, že spíš ne? No, já jsem v tomhle střídavě pesimista a optimista. Vzhledem k tomu, co teďka se vyhlásilo, že se bude dít v Německu, kdy v první fázi asi teda nepovolí ten regulovaný trh, ale vzniknou jen povolení samopěstování a nějaké ty kluby, plus začnou pilotní projekty na menší úrovni s tím regulovaným trhem, třeba jenom v nějakém městě nebo tak, tak se jakoby, na jednu stranu jako se obávám, že to takhle bude i v Čechách, protože si nemyslím, že budeme jako odvážnější než Německo. Na druhou stranu mám z toho vlastně radost, protože si myslím, že to povolení samopěstování, to je prostě z mýho osobního pohledu a z pohledu těch lidí, co čtou náš časopis, co se konopím léčí, tak je to ten základ, kdy prostě ve chvíli, kdy nebudou lidi trestaný za to, že si pěstují pár kytek, tak se nám tady všem bude žít o trošku líp. Ale zároveň prostě vím, že tady chybí ten krok B, prostě, že ten regulovaný trh je tu od toho, aby se snažil vymítit ten černý trh a zároveň, aby přinášel peníze do rozpočtu, který se pak dají užít na tu prevenci, protože když povolíme jenom samopěstování nebo nějaký neziskový kluby, tak vlastně nebudeme generovat žádný ty peníze, které můžeme potom použít na tu lepší prevenci a stále prostě to bude ten černý trh existovat, na kterým vydělávají prostě mafie a lidi si musí nakupovat produkt na černém trhu, který prostě nemají třeba, nevědějí vlastně, jestli obsahuje nějaký pesticidy, jestli tam, co tam je všechno nastříkanýho, zatímco když to konopí si člověk pěstuje pro sebe doma, tak většinou si dává pozor na to, co tam dává, anebo když se kupuje v licencovaném obchodě, tak ty licencované obchody samozřejmě musí mít všechno testované na ty pesticidy nebo na těžký kovy a tady ty látky, takže člověk prostě ví, že se to kupuje vlastně stejně jako u alkoholu, že jo, když si kupujete nějaký pančovaný někde v garáži, tak si koupíte něco s kolkem a víte, že to prostě z toho neoslepnete. Neměl by člověk oslepnout z toho. Super, Lukáši, to je skoro všechno. Poslední otázka, kterou kladu každému hostu Konopného podcastu je, co by si vzkázal posluchačům Konopného podcastu? Možná si nedoješ tu skupinu úplně představit, ale myslím, že... Ty miliony a miliony lidí. Ano, ano, ano. Je něco, co by si chtěl vzkázat lidem? Tak já bych jim chtěl vzkázat, aby se konopí nebáli a nebáli se o tom mluvit s lidmi kolem, protože velký problém je taky ten, takový ten coming out, kdy spousta lidí kolem nás to konopí užívá, ale pořád tam vidí to stigma a bojí se to říct svým rodičům nebo svým dětem nebo svým kolegům v práci a to bohužel tím takhle všichni trošku přispíváme tomu, že prostě se to, ta situace nemění a musíme být furt prostě v tom v té šedé zóně a stigmatizovaní. Zatímco si myslím, kdyby tady všichni lidi, co užívají v Čechách konopí, tak to prostě řekli na rovinu, tak najednou se na to celá ta společnost bude koukat ještě o kus jako lépe, když stále jsme teda hodně liberální. Takže přeju vám hodně odvahy do toho, abyste udělali svůj konopný coming out. To je výborný vzkaz na závěr. Já ještě připomenu stránky magazínu Konopí, to je magazin-konopí.cz. Určitě mají i svoje facebookové stránky, Instagram, všechno najdete na tom webu. Samozřejmě na webu pěstovat.cz zase najdete odkazy na moje sociální sítě. Budu rád, když se přijáte k mým fanouškům. Mrkněte taky na můj YouTube, mám tam nějaký, snažím se vám teďka dávat nějaký videa, tak když budete sledovat ten kanál, tak to bude taky super. No a já se s vámi loučím z Ostravy, my se teďka s Lukášem půjdeme podívat zase dovnitř, co se tady děje zajímavého, jsou tam zajímavé přednášky. A s posluchači Konopného podcastu se loučím a těším se s vámi zase v příštím díle. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání, Jose.